OK, takže já zdravím všichni dočičné druhy, tady Vedry a jsem tady dneska snaží natáčet Secretu, Mentem, Housem a Baxem. Čus! Čau! A máme tady další, už možná jeden z posledních dílů Witcher, předtím než vydají nějaký updatey, aspoň nový mapy nebo něco a... Jo, jak jsme na tom, hoši, já s Baxem se schováváme a House hledá, Ment... Ment je kde, prosím? Já jsem na cestě nevím. Za váma. Ment si nějak to rozmyslel, tady bytí s náma, Ment říká, že Bax to zvládne. Bax to zvládne sám. Já se nemůžu schovat, no takhle, tak já můžu být nápověda. Jo, tak počkej, tak ty jsi se mnou, jo, Mente, okay. Ty jsi teď se mnou a říkej mi, kde jsou. Ment musí nenápadně napovídat. Prostě se pojď, nemusíš nenápadně, můžeš prostě říct, hele, je tady to prkno, nebo něco takovýho. Jo, jasně, to známe, takovýhle nápovědy. Jasně, takže řekneš, počkej. Jo, Vedry je barel u baráku tamhle, to jo, ty jo. No, Mentary, to slyšíš, nedělej, řekni to. Já si myslím, to. Že prostě občas je pravda blíž, než si myslíš. Dobře, wow, Mente. Já bych ho použil slepici. Jseš kamarád, ty jo. Ach jo. Pořád je to pravda blízko? Ne, já ti nemůžu radit. Pravda je daleko, Auzi. Pravda je velice daleko. Ale není. Ale, tak o, ne. House je prohozen. Ajajaj. No jak jsem říkal, někdy je pravda blíž. Všechno je dobrý, všechno je v pořádku, svět je opět v nirváně a všechno je v klidu prostě. House, bylo to s tebou fajn. Baxi, wow. Rád jsem se s tebou poznal. Čiže, wow, Baxi. Jo, Bax tamhle jede půl tryharda. Okay. Se nestydíš. To je kámo v pohodě, to podle mě není stydící se materiál tohle. Ty darmotratníku. Počkej, jako relej, počkej, asi si jste, že mě vidíš, podívej. Jo, já ti vidím. A jo. Dobře. Já vidím úplně přesně. Ty hoši, já prostě nevím. Pojď, Housy, hledej. Hecni to. Je chladno, fakt brutální chladno, jakože zima. Hele, zima, Housy, zima. Fakt jako úplně brutální zima, úplně zima, jo. Zabych minimálně na sebe 10 zimních bun. Takhle, dám ti radu, Housy. Zima je všude na téhle mapě. Jo, všude jsem hoši. A máš to. Trošičku jaký to bude? Jak se chudák odpálila. To byla její nejnadějnější filka v životě, ty slípky, tyjo. Tak co Baxi? Jak se cítíš? Tak co Baxi, řekneš, jak moc je zima? Je velká zima. Já myslím, jo, že není zima. Zima. Ne, trošičku přihořívá, jelikož jsi tady sám na to, tak přihořívá, jako fakt hodně přihořívá. Ne, mě jasný, že jsi tady, ale nevím, co ale jako, zase, jako počítej s tím, že mám moje bičky, jo? Baxi! Přesně. Au. Člověče. Jako je taková typická Baxkovka, no. Se jako fakt už... Baxi, ne, tohle není Baxkovka. Baxi, pomáhám ti. I'm saving you. Díky. Typická Baxkovka, je fakt jako, že... A změnil místo, nebo nezměnil? Ty vole, ne, furt teda stejný místě. Ne. Okay. Kamo, není, tohle není Baxkovka, ty neznáš Baxkovky. To nevíš, co je Baxkovka, Baxkovka je fakt jako, Baxkovku. To je pixel na úplně nejvyšším rohu věže prostě, to je Baxkovka. OK, Housy, jak jsi na to, hledej. No nevím Housy. Prostě. Housy, byl blízko, byl jsi blízko. A ta slepka je skorou toho. To zvládneš, Housy. Ty vole, já už jsem nejstřel do všeho. Nejstřel jsi do všeho. Ne. Zima. Přihořívá. Pojď, Vedry, rychle. Pomoči hromadnou sílu. Počkej. Ne. Jo. Počkej, cože? A jo, on tě zabil. To je unlucky. Jo, no. Ale vyhráli jsme jako věčky, to je hlavní. A teďko už to bude dokonce i vyrovnaný, protože tady bude Ment. Akorát problém je, že Ment akorát bude prop navíc, takže to reálně vyrovnanější nebude. Co si vezmeme, tohle je velká mapa. Počkej, Bax je se mnou, takže si nemusím brát česnek, to je dobrý. Tak si vezmeme slípku. Já nevím, jestli tady budu brát česnek, jo. Ty si bereš vždycky česnek, ne? Na co si hraješ, Baxi? Na co si hraješ? Ty jsi česnekový král. Česnekový král. To není asi nejlepší titul, který chceš mít, co? Ne, není to nejlepší titul, ale okej. Okay. A nevadí, prostě máš to mít. Nebo můžeš být cibulový král, můžeme spekulovat o tom, co je na tom obrázku. Hej, je to česnek na tom obrázku, máte, že to je česnek. Máš pravdu, okej, je to česnek.
Hlavně česnek je proti magii, ne? Cibule asi je no k ničemu. No jasný, když to zapoužívá úplně všude. Česnek je proti upíru. Podívej na to, podívej, jak tady máš ty no sproučky. Proti magii. A jo. No proti upírům no. A proti prostě všem takovým těm špatnostem, kámo, a které ale vyčistit. Víš, jak je super ta abilita, kterou máš, ty si můžeš, kámo, prostě takhle spawnovat brambory a k tomu si dáš prostě česnek, to je úplně. To je pravda. A já občas, když chceme něco kvalitnějšího, tak nám tady spawnu kuře a můžeme do nekonečna jenom žrát a být tlustý. Ej, kuře na česneku z bramborava. Kámo, neznám nic lepšího. Kuře na česneku z bramborava. To je univerzální recept pro tuhle hru. Tak kluci, kde pak jsme? Jak pak to jde? Ale já se tady vystřelím na tuhle věž. Shit. Proč se zdrhal? Hej, co to bylo? Ty vole mente! Tak to si děláš. Tak to byla za první smůla, a za druhý, kdybys nezdrhal, já bych do toho možná ani nestřelil. To byla moje nejhorší schopka v životě. Ale hlavně jsi měl fakt jako mega smůlu, že jsem prostě spadl přímo k tobě. Ty jsi úplně tam skočil. Ach jo. No dobře, tak menta jsme vyřadili docela efektivně a chodíme tady furt upozornění, že Baxter by chtěl sledovat můj přenos, to nejde dát pryč, takže já nevidím svůj cooldown. Hoši, člu si tady. Já absolutně nevím, kde on může být. No nic lidi, tak bohužel cooldown neuvidíte, uvidíte Baxovou žádost o žádost k přenosu, takže ono to prostě nejde odkliknout, já fakt nevím, jak to prostě nejde odkliknout. Okay, a ty jsou na Steamu. A to bych mohl, že? Okay. Ne, dobrý. Pauzy, dobrý. Stejně to nezmizelo. Musím tě fakt pochválit. Je to Baxovka, Hauzy? Není. Není to Baxovka. Tak je to na dost viditelné. Takže ment nemůže hodnotit se Baxovka, protože ještě nezažil ty nejprostě největší prostě, víš co, mordory. Jo, takhle. Proč se tak stichli kluci teďko? No, já nevím. Tyjo, je někdo počkej, z nás blízko? Pozor. Jo, takže se zastav, jo, trošičku jako začni hlídat. Cože? Cože? No, čekám trošku tady. Jako to prohledej. No hoši, co je? Vždyť jsem tady. Já jsem schovaný přímo u Hauze, ale... No to je, víš co, bychom mohli následovat toho mentova ducha, to bylo také dobrý. To je pravda. To je pravda. Okej, okay, tady taky není. No prči z Hauzy. Hauzy, to tak tryhardíš ty schovky, ne? Co jste, Už jsi říkal, jak jsem tě zasednul ještě. Prostě nikam neutečeš. Já jsem vůbec to mám jaké nejkejnější schovka. To bylo no, fakt dobrý. Jako bylo to dobrý, ale byli moc blízko u sebe ty žebříky, až tak jako nepřirozeně. To v té hře nebývá, podle mě. Jo, no. Jako, ale dobrý, musím to ocenit, že to nebylo špatný. Tak okay, počkej, teďka se schováváme, ale já že? Vezmu zase tohle. Já vezmu Magical Broom. Brum. Když tady to není moc dobrý, tady není moc míst na to. Tady není moc míst na lítání, ale zase, no, kámo, můžeš lítat na ty knihovny. Já vím, kde přesně se schovám, ale nevím, jestli to stihnu, to je jediný můj problém. Já taky mám teďko nápad docela, jsem zvědavý, jestli já mám jeden úplně epický nápad, ale fakt jako vím, že to, jako kámo, jestli za tohle nedostanu, jestli za tohle nedostanu instakill. Já nevím, jak se, Hráli jsme tuhle mapu už? Ty možná ne, my už jo. Jo, to je ta sněhová mapa. Dělej, pojď, skákej. Tak hoši, 10 vteřin, puťa. Okej. Okay. Vente, připrav si svoji snapičku. Mám ji ready. A jdem na to. Go! Let's go, boys! Hodně spavnu snapici, jo? Já ji nemám. Jsem na to zvědavý, jak to dopadne tady to kolo, protože... Vidíš můj spot, Vedry? Nevidím. Počkej, jako fakt? Ne. dobrý. A jo! What?! Aha, dobře Maxi, dobře. Takže je to Baxkovka? Jo, takže ty vidíš i můj tím pádem. Jo, možná jo, ale jako ten můj musí znat. Hej, oni teďka tady jako úplně nejsou, tak můžeš se klidně podívat trochu víc, abys viděl, jak tady krásně jako padám, no, jako sedím tam nebo ne. No, počkej, já se fakt bojím, aby nepřišli. Ne, já když tak jako, no. Maxi, ty seš fakt chuj. Ty seš fakt kámo. Fakt si je naštval teďko. Fakt Maxi, já ti pohledu řeknu, Obraz. To je super Maxi. No já ti řeknu, pojď se na mě podívat, já jsem úžasnej. To byla dokonalá schůvka, která by fungovala, kdybys nebyl takovej narcis. Počkej, a kde se našel, mente?
Jako, jako dobře, dobře, tak si dobře. Když to aspoň ty vyhraješ za mě, tak, já tak bude, bude všechno v pořádku. Jako kámo, ale ten plán fakt... Ach jo. Tady je, je to lampo! Mente, tyhle, pojď sem. Ach jo. To bylo tak úplně jasný, že jsi někde, my jsme to přesně tím vaším kecáním zase úplně prokecli. Je jo, počkej, no, je tady, je sedačka, je kytka, vidím a vidím. Nejsem kytka, ježišmarja, umíš bez česky, kámo? Česky. Já jsem polštář. Ne. Ty jsi pilou? Ne, jo, tak tohle nevadí. Kámo, tohle bylo tak zbytečný, Baxi, tohle bylo úplně jo, free já, win. Já prostě souhlasím s tím, co říkáš, jako oni, my vůbec na nic nepřišli, my fakt jako to zbytečný moc děláme jednou. Těma vaši taky sama jste to úplně totálně To bylo ale jako fakt free win tohle, to nemohlo být víc free. To se omlouvám, to fakt jako to mohlo být lepší tady. To jako to jsme fakt chujové. Pojďme dát rychlou výhru a. Napravíme to. A ty musíš zatrzít. Ty jsi nevzal česnek, děláš si mě, tak já vezmu česnek, že já nechci brát česnek. Nepotřebujem, věř mi, nepotřebujem. Okej. Okay. Trust me. Dobře. Jo, počkej, to je ta, ježiš, to je tahle mapa. Ne. Přesně moje slova. Jsi tato lampa. Petr, chceš kohouta? Ne, nechci kohouta. No, jdiš. Kam máte no, slepice, tam... to není kohout. Mimochodem, podíval ses na mě už, jak jako já vím, že to říkám furt, jo, ale... Jo, vypadáš strašně, pěš pryč. Takže opravdu máš strašně mrtvej výraz. Podívej se na mě. Fakt se mi to nelíbí, Baxi. OK, mám pocit, že... Teď jsem se schoval fakt špatně. Já taky. Já hodně špatně. I'm on to something, ale ještě nevím... On what? Počkej, Housy, wow, přestaň lítat. Zdrhni. Vypnul pozic, půjdu dobře. Je to dobrý, Baxi. To jsou brambory. Svět je zase v klidu. Ale jako nebyla to špatná schovka, Housy, jenom prostě tam je problém s tím, že je to u spawnu. Takže když jsi u spawnu, tak teď tě detekuje už na začátku, no. To ano. Já jsem totiž nevěděl, že ten spawn, já jsem zčel, prostě já tam jsem došel, jako úplně... To je právě, že ten spawn úplně nejde ani zjistit, no. Tak pojď, slípko, hledej. Ty momente, ale jako... Je to tryhard? Já bych to nekomentoval. Takže ale není. Ale jako bojím se, že spadneš trošku. Wow, takže je nahoře, huh. Hej. Ty jsi podívej se, ty tam jako ty vole. Víš, že já jsem nebyl ten, kdo tě prozradil, víš o tom. Good guy house, ty jo. Tak sorry, no. A co když dáš se ho trolí vedry? Ne, ne, trolí, kámo. Ne, trolí, věř mi. Dáš mu takovou reakci, že? Já už nevím, co budeme mlčet, jo. Že řekne úplně maličkou nápovědu. A pak tady, ty jsi... Ježiš, tak počkej, já nevím. A, hele, něco jsem našel, Baxi, něco jsem našel. Jo? Jo, tady mi řve ta slepička. Ty ti řve, ukaž. Tady dole. Nebo dole nahoře, nevím, prostě tady. Počkej, a nebude tamhle nahoře někde na té věži, nebo tak někde? Ne, tam to ani nemůže být. Kámo, on musí být tady někde dole. A nebo vevnitř, ale spíš podle mě tady dole. Vidíš to místo, ne, Baxi? No já už to tady trochu prohledávám. Wait, what? Kámo, co ještě by tady mohl... Počkej, ale až tady, jo, až tady to řve. Já ti ukážu tady další. O, tak dá. Ne, počkej, tady někde, kámo, možná je vevnitř, anebo tady na té budově. Odkud mi právě spadnul žebřík. Já to jdu pročekovat dovnitř, jo? Kámo... Ne, je venku. O, oh, kámo, ty zlojku! Co to je? Kde? A, sekera! Yes! Oni tě trolili, stavdý, s tou výškou. No, či, já si myslím, že netrolili. Trolili, jak si nemocnil, mu sekra obsrá v obednu. Wow, tak to jste zahráli teda mega dobře v tom případě. Holy shit! Jdem na hereckou školu, ty. OK, jdeme na tuto mapku. Tohle je úžasná mapa. Kapa. Nezastadle! Tahle je skvělá. Čekám, může se tady teda jít ven, nebo nemůže? Jo, v této jo.
Tak to si děláš sran, tak to je, tyhle, to je obří. A to jsi ještě nikdy nehrál, tuhle mapu? Nebo ne, co? Ale podle mě se tady nedá jít ven, jako ven tam do toho bludiště a tak. Jo, dá. Neboj. Jsi on drolí. Takhle, my jsme jako v tom bludišti, takže ano, dá. On drolí. Takže nedá, jasně. Jsem zvědavý, jak se na nás teďko posvítěj. Bylo to too much. Baby. Na čtvrtou minutu asi jo, no okej. Okay. Počkej, mám se vážně najít ven, to si děláš srandu. A teď tohle jsi hrál už milionkrát, ne, tohle mapu? Já jsem si zase najít ven, že jsou to jako dvě různé mapy. Ty vole, tak ne. To je ale insane. Ale je v pohodě. To je strašně insane. Můžete to zvládnout, když se budete snažit. My se tady zatím, pak se budeme chillovat. Mějte, tak já jsem venku, ty buď vevnitř. Nejdem si dát kafe, Maxi. Jo, no, dal bych. Já možná to. Jako bych tady počiloval. Oni mají oba slípky, že? Vidím to tak. Jako já tady jenom přemýšlím, jako jestli nejsem úplně až tak jako moc obvěz, jo, trochu. Možná já trošku jsem obvěz. Já teda si myslím, že já osobně nejsem. Ne? Tohle nejde ani projít celý. Ne, asi. Tak já vám budu házet taunty. Dobrá. No já to vyskočil. Že byste určitě našli. Že já nemůžu dát taky jako taunty, ale... Já vám dám potom nějaký nápověd, Joši, jo? Kamo, tak to je úplně mega random. Hele, tady je obraz, tady je lampa a všechno. Kamo, tohle je tak strašně dobré. Kamo, to je tak... Rybbox. Kamo, co je na tom neferi, prostě tady lampa, jsem na ní střelil, co jsi čekal. Petr, to je tak strašně stupidní nápad. Co, to tvoje? Nebo to moje? Ne! A jo. Já vždycky úplně první věc, co udělám, když byla z té mapy, tak to je první místo, který kontroluju. Ale jestli ti to projde, tak budeš skvělej teda. Ne, to je v pohodě. Akorát možná teď bych si poradil jako dost, protože House už to s náma párkrát hrál, takže... A jo, já nevím, kde jste se schovávali. Okej. Okay. Ty vole, já fakt nevím. Žádný to byl taunt, ne? Žádný taunt, ty jsi neslyšel, Hozy? Ne, nic. Ne, v pohodě? Tak dáme nějaký tips and tricks? Ne, ještě ne, ty vole, vůbec, kámo, vůbec. Blázníš? Okay. Ty, ale lidi jako vůbec ani nejsou jako ve tvým okolí, uvědomuješ si to? Ne, to je pravda, máš vlastně pravdu, ty jo. To oni vlastně jo, vůbec tady nejsou, víc. Takže ty taunty dát můžu, já teďko je dávám, ty taunty. Je to dost legit? Kurva. Já se tyhle tak strašně nevím. Oh shit! Mente máš, jo? Jo! Kamu ne! Ne! Květináč, v knihovně! To vpadlo, proč jsem tak tlustej, no? Rychle. Ne, kámo, ty víš kam. Nevím. Okej. Kámo, a co tam ten ment dělal? Já jsem mu spadnul přímo pod nos. Mente, ty jsi ztratil, nahoře! To bylo ale fakt unlucky, ty vole. Já nevím, kudy jsi tam kurva chodí na spavnu, vole. Kámo, mě se tak ulevilo na chvíli. ale fakt jako to bylo mega těsný. Já jsem se tam ještě zkusil postavit, jsem na chvilku doufal, že jako mu bude připadat normální, že je květináš uprostřed knihovny. To připadalo normální. Spamuj slípky, Mente, spamuj slípky. Tak teď už není květináč, jo? Ano. Teď už je dávno něco jinýho. No teď říkám právě proto spamuj slípky. Oh shit, 10, 8, 7. Tak to už dodáváme. 6, 5, 4, ježišmarja. Mente, ty jsi byl úplně vedle něho, kámo, a střelil jsi úplně snad na všechno, kromě jeho. Víš, já se nemůžu prospat dveřma, sorry. Ty jsi byl... To bylo wofous, tohle to bylo wofous, bylo velmi wofous. Trošil Lenku. Ok, tak dáme poslední kolo, ať tě rozhodneme, tyjo, kdo je tady ten pravý master schovávání, teď máte ještě vy šance. Já se tady vezmu hook asi. Nebo ne, nebo... Počkej, teďka jedeme, však teďka jsme, a jo, nejsme. Teďka jsme hantři. Já vždycky na mě vždycky přijde tak brzo, že já si to ani pomalu neužiju. Že je pravda, že teďka jsem umřel zbytečně brzo, to byla škoda, no.
A já jsem byl prosím tě hauzy, víš, jak jsem lezl nahoře u těch výklenků, tak prostě v těch výklencích jsou květináček, já jsem byl jeden z nich. Já jsem v nich střílel, no a já, jenom na jedné straně. No ne, ty jsi předtím, než do nich začal střílet, tak já jsem skočil dolů a tam jsem spadnul rovnou mentovi před obličej. Jo, tak, oh, bože. Takže, bylo docela unlucky, no. Bylo unlucky. Tak počkat, teď se jdu fakt schovat prostě počkat, nějak pojď, pojď, úplně. Pojď se tady do těch škvírek, pojď. Kam jsi dal nohy? dívám se do škvírek. To já nevím, kam jsem. Počkej, jak jsi to udělal? Cčkem. A jo. Podívej se do těch škvírek. Vidíš dál něco? A to tam vidí spoustu. Sem bych se hypoteticky měl vlíst, jo. Tohle je prostě diskriminace. No, jako... Spíš ne, ale můžeš se tam vystat. Jdem to hrát z third personu, ne, to je divný. Houši, to je mega divný. Tak co, pánové? Nerad se sám na sebe díváš, nebo co? No, ne, ale prostě se tak ta hra divně, se ta hra... Slovíčky okay. Jsou těžký. Je v pořádku. Proto jsme na YouTube. Správně. Přesně, proto jsme YouTube, protože neumíme mluvit. Pánové, bavíte se dobře? Já je to v pohodě. Are you not entertained? Pak se schováváte. Mám teďka hezký výhled. Já se právě teď jsou... Ne. Ona spadne na tu trampolínu. Nepadej tam, dobrý. Tady někde určitě bude toky. Tak tam ta slípka nezakoukala. Ty já někde tady budou? Ale... Takže tamhle. Kámo, já si myslím, že tady nějaký to je. A tady je! Ne, ty vole skurvený slepice, já jsem jí posadu, ty vole, ne, prostě, ty vole. Ty vole, dělaj zlu. Slípka. Ty nemáš rád slípky? To je diskriminace. To je ono. Tohle je tohle. Já nemám rád slepice vůbec, no. Kámo, já ti řeknu, kde bude ment. No. On bude, oh shit, tak jo, já jsem se teďka odblokoval jedinou cestu k němu. Ne, tam nebude, tam jsem se už díval předtím. Jo? No, máš hook? Nemám. Sekera, vlez dovnitř, pojď. Dělej, ne, dovnitř! Jo. Tak, a běž tam a hledej. Ještě. Dobrý, hodná. Mentíku, cítíš se ohrožen? Já když jsem schovaný, tak močím. Aha, to je dobrá zásada. Takže se cítíš ohrožen. Jo, možná trošičku. Jo, ale on tady fakt jako, já jsem projel úplně tyho slípkou snad všechno, co šlo. Já mám taky takový pocit, ale já se si jako, prej ne, no. To má tato mapa docela velká, hoši, takže šup, šup, poťa. Jsi tak potichu, Bente. Počkej, ještě tady je jeden hiding spot, který jsme ještě nepročekovali. Povídej se s námi. Come talk with us. Ještě je tady tohle, a ne. Hej, podle mě jsme úplně mimo. Hoši, až se budeme mluvit celou dobu, hauze. Ale, kámo, možná moje slípka něco tady řekla? No, kde? Kde pak jsi? Ne. Kámo, tady nahoře. No možná ne. Kámo, čekovali jsme znova to místo, kde byl house mimochodem. No. Jo, čekovali, okej. Okay. House tady má ještě ghosta. Tak nevím, mente. Tak fakt nevím. To, jsi spokojený se svojí skupinou? To je tady jedno, že chcete to říct. Já no? Tam vždycky bych tam yes. Šel. Já vám to řeknu za pár vteřin. No ideálně už to úplně tady. Na druhý konci mapy. Já jsem... Ale tam Bax tam teď byl, on do vedle ve mě střelil. On střelil do té krabice vedle mě a do mě ne. Já jsem byl jedný z těch krabic. Ach jo, no nic lidi. Takže evidentně Mandy je master schovky, ačkoliv tuhle tu hru hraje téměř poprvý. Že nás tady všichni převezl. Každopádně to bude pro tohle video všechno, pokud byste chtěli víc videí zvičit nebo stát tou partou, tak určitě dejte palec hore a mějte se krásně lidi zatím. Čahoj. Čus.